Čau. Na tohle jsem už trošku starý, se přiznám, Adame. Já to zkusím přes alkohol s váma. Rozuměl jsem tak půlce z toho, o čem Adam hovořil, a těším se, až moje děti mi to za pár let budou vyprávět, tak abych tomu rozuměl. A vlastně úplně nevím, jestli chci, aby mi to vyprávěli, ale to je jedno. Tak, prosím vás, brand, alkohol, a já jsem si to připravil celý trošku jinak. Už tam bylo zmíněno, že budeme cvičit. Poznáváte, co to za automobilku? To není Audi, správně. To je 5 žáků, který potřebují pro to, aby jsme tu přednášku mohli jako udělat. Takže, teď je kritický moment celého našeho představení dnešního, protože jestli jako nepřijde 5 lidí, tak jsem úplně v prdeli. Respektive, mi organizační štáb slíbil, že když vás nebude 5, takže někdo z crew se jako připojí, ale já si myslím, že takový srábci tady v Praze nejste určitě. Takže teď hned, prosím, zvedněte ruce 5 lidí, takových jako hravějších žáků, kteří se chtějí připojit do mé hodiny na cvičení o brandech. Pojďte, pojďte. Výborně, slečna, výborně, pán s brýlemi, pán ve svetru, tleskáme ostatní, děkujeme, pojďte, pojďte. Jdeme na to, máme 4, 1, 2, posaďte se prosím tady. Počkejte, vás bylo víc někde, tam, tady jde pán, výborně, 3, ještě máme 2, nebo si budu se vybírat. Výborně, děkuju. A máme genderový váženo, máme teďka ženu, což v tom 5 asi není úplně jednoduchý úkol. No, takže to může být dokoli, tak pojďte někdo ještě, pojďte, pojďte. Rozlížím se po sále, 5. No tak, nezdržujte, já nemám čas. Ano, nahoře, výborně, z horních lavic. Jde slečna, děkujeme. Tak, než slečna přijde, druhý mikrofon, a jenom zapneme ho tady takhle a poprosím jenom o stručně jméno a poslat dál, děkuju. Betka. Díky, Betko. Ondra. Ondra, výborně. Tady bude uprostřed. Aneta. Aneta, děkuju. Láďa. Láďa, taky děkuju. A otvírají se dveře a vbíhá poslední závodník a trať. Výborně, děkujeme. S potleskem, výborně, děkuju za odvahu. A last but not least se jmenuje, prosím? Lucie. Lucie, srdečně vás vítá mezi námi. Tak. Jdeme na to. Všimněte si, že tihleti dobrovolní studenti se k nám připojili bez jakýhokoliv náznaku, jako co se bude dít. Takže to opravdu respekt, díky, a proto taky mám tady potom pro vás ty alkoholy, protože bez vás bych to dneska tady asi jako úplně dal. Teď se dívám, proč tam jsou jen 4, tady nějaká 5. zmizela, nebo co tomu zase ještě vyřešit. No. Tak, jdeme na to, jdeme na to. Máme před sebou, tady vidíte, 5 písmen, 5 cvičení, a takhle jako zleva doprava pojedeme jedno písmenko po druhém. Takže se prosím vás připravte. A jdeme na první hru. Poznáváte oblíbenou soutěž brněnského televizního studia AZ Quiz. Poznáváte, jako dítě jsem na tom vyrůstal, a co je ještě jako zajímavější, i mé děti na tom vyrůstají stále ještě. Fantazie, tomu říkám sukces. Takže, poprosím ještě jednou jméno. Betka. Tak, vítáme paní Betku ve studiu. Poprosím, povstaňte, paní Betko, děkuju. A já bych vás rád požádal, kdybyste se nám trošku představila, jako to soutěžící AZ Quizu. Pověste nám něco o sobě. Jsem z Prahy, teda jsem z vesnice, bydlím v Praze momentálně. Pracuju, studuju a dělám pro několik neziskovek. Jaké máte koníčky? Čtu především, hraju na PlayStatione a to je asi všechno. Hrajete na PlayStatione? Děkuju. A ještě mi prosím vás řekněte, proč jste se přihlásila do AZ Quizu?
Protože to bude sranda. Bude to sranda. Zvlášť potom se závěrečným bankomatem. To se nasmějeme všichni. Tak. Děkuju, postaň se, Petko. Díky. Co se nám tady stalo? Stal se nám tady jeden z tradičních problémů. Samozřejmě, pozor, to nebyl problém Betky, ale to je problém mé manipulace a tak moje cvičební pomůcka, takže to není vůbec nic vůči tomu výstupu. Tohle to je jeden z častých problémů značky. Mám takových klientů mraky. Klienti, kteří nedokážou odlišit svůj vnitřní svět, svůj záměr, oproti tomu, jak se chovají navenek. AZ Quiz Interview, pardon, to jsem nechtěl kopnout, AZ Quiz Interview je typický výjev toho mého já. A ty lidi, proto to je takový komický vždycky v tom AZ Quizu, velmi jako autenticky vypráví sami o sobě. A oni to budou vážně. A ty křížovky. A to sudoku. A tak dál. Ono to možná vypadá legračně, ale takhle spousta firem mluví o sobě. Takhle spousta značek mluví o sobě. Nezmůžou se na nic jiného, než vlastně odvypráví to, kdo sakra jsme. Tak nějak ale jako po našem. Tak jako my. Vy, když se ráno chystáte oblíknout, což jste dneska asi, jak se dívám, většina z vás podstoupili, tak ten aim, ten záměr, je to, nad čím přemýšlíte právě při tom oblíkání. Kdo tam dneska bude za lidi, potřebuju se vyháknout, neopak potřebuju splynout s davem, chci tam jako někoho zajímavého potkat, zbalit holku, nebo kluka, nebo čehokoliv jiného. Ale o tom pravděpodobně se s nikým nebudete bavit potom tady. Tady za vás promluví ty šaty, které máte na sobě. To je ten behave, který odráží ten váš vnitřní setup, ten váš mindset. To, co paní Pětka soukromí dělá, je pro business účely zcela informace neužitečná. Nicméně to, co soukromí dělá, je pravděpodobně předpoklad toho, jak se pak navenek bude chovat. Zkuste, pokud máte vlastní brand, vlastní business, odlišovat to, co si myslíte, že dělat máte, co si myslíte, v čem jste dobrý, versus to, jak to potom modelujete navenek. Behave versus aim. Dívali byste se, kolik webů, prezentací, inzerce a čeho všeho vlastně nedělá nic jiného, než jenom autenticky vypráví, kdo jsme a co děláme. Ale to není marketing, to není business. Tak, někteří si zapisují a značí. Já myslím, že je nejvyšší čas přejít k druhému kolegovi. Tak, dobrý večer. Aha. Tak. Zdravím všechny, mám se teda představit tady u nás v soutěži. Ne, to určitě ne. Prosím vás, já jsem slyšel, že vy jste ten copywriter. Je to pravda? Dá se to tak říct, je to taková atypická vlastnost. No. A co to vlastně děláte jako copywriter? Jsem čekal tuhle otázku. Tak bych neměl si odpovědět. No, ale vlastně teď vyjde najevo, že já nejsem copywriter. Takže já se domnívám, že bych měl psát nějaké texty, nejspíše reklamní, případně obsahové. No páni, se musím zeptat paní produkční, proč vás jsem pozvala teda. To je všechno, co děláte? Tak kdybych pracoval ještě někde jinde, tak to by mě asi dobře neplatili. No jo, ale mě právě klesla sledovanost o 50% teďka. Tak já jsem nejsem strategický planér, abych řešil takovouhle situaci. No to si vyřídím s někým jiným. Tak děkuju, posaď se, díky. A jsem byl trošku zlej, jenomže tohle to je jako potřepaný a okřídlený, rád tomu říkám žiletka. Onehdy jeden z aktuálních mých klientů, ostravský Rainet, při několika schůzkách, které jsme měli následně, mi znovu děkoval za to, že on začal ve své firmě mluvit o jakési brandové žiletce. O něčem, co musí říznout, když se zmíní jeho firma. A tady máme takovou měrnou jednotku. Možná znáte tu kapelu. Zkuste přemýšlet nad svým biznisem v kontextu půl minuty. Co řeknete o své firmě za půl minuty? Zkuste si to tady hned klidně. Garantuju vám, že pokud na to nejste připravený a nemáte to promyšlený,
anebo nejste jako opravdu impromástři, tak to nedáte. A často ta půl minuta může rozhodnout o vašem biznesu. Když někoho potkáte na večírku, někde, na ulici, známý, kámoš, tak málo kdy máte čas rozmyslet, co chcete říkat, jak to chcete říkat. To musíte být naučený, to musíte vědět, to musíte znát. Nejde o to vědět, jak ve 30 vteřinách popsat celý svůj biznis, ale co je ta první kontaktní věta, kterou dáte ve své půl minutě. To cvičení, které jsme dělali tady s Krausem, no není jako úplně mimo realitu. On takhle přece to dělá úplně pokaždé, že nalehne na toho svýho tam hosta a zmáčkne ho pro tu svou první větu. Tak jsem o vás slyšel, co to vlastně děláte, to je zajímavý. Čím začnete vy? Co je to vaše něco? To zdaleka nemusí být produkt, to nemusí být. Co to vlastně jako je? Čím získáte pozornost? Co uděláte pro to, aby on jakoby na iPadu šoupl tím prstem nahoru? Jinými slovy, chtěl vás poslouchat ještě aspoň další minutu. Když to neumíte a neznáte, tak to garantuju, že nevymyslíte při tomhle tom kontaktu na večírku. Děkuju za vodu. Tak, jasný, máte svoji žiletku. Jdeme dál. Tak. Naše last but not least příchozí. Máte jednoduchý úkol. Prosím vás, rozesmějte publikum. Jo, takhle sedí dva mafiny v troubě a ten jeden říká, ty vole, tady je ale vedru, a ten druhý říká, ty mluvící mafin. Hej, to bylo dobrý. Díky. Teď si připadám trošku jako kretensky, protože to bylo tak dobrý, že to krapé vypadá, že to bylo zesvičený, jako. Já úplně nevím, jak vám prokázat, že jsme se v životě neviděli. Že jsem vtipná od přírody, pardon. To se neomlouvejte, to je v pohodě, já se to nějak vyřeším se svým brandem, ale vypadá to, že jsme nějak jako sesvičený a ono to fakt, jako, to byla improvizace, takže opravdu jako hodně dobrý od přírody. Kam já mířím? Pod Ačkem si zkuste asociovat brandu, audience. Záměrně tam není target, záměrně tam není group. Zkuste přemýšlet, kdo je vaše publikum, ke komu mluvíte. Velmi pravděpodobně zjistíte, že těch publik máte víc. Velké firmy často, bohužel, si myslí, že jejich publikum je ten, kdo jim dává peníze. Takzvaní klienti, že? Co možná znáte. Ale firmy mají mnohem víc publik, mají různý publika. A to, co z vás eventuálně udělá skvělou značkou, je pokud budete přemýšlet nad tím, co vlastně je to za komunitu, to publikum, a co od toho publika konkrétního požadujete a chcete pro svůj brand. Co je nějaká případná konverze, aby se stalo. Nejsou to vždycky peníze. Adam to, o čem mluvil, nemá, přesně jak říkal, s penězma de facto až na pár výjimek nic společného. A přesto je tam nějaká kýžená konverze. Už jenom třeba to, že někdo chce, aby ho měl někdo rád, tak prostě má fanoušky na Facebooku. Proč ne? To je fér. Proč to musí být nutně peníze? Ale ví to váš brand? Ví váš brand, k čemu má Facebook? Spousta firm si bohužel myslí, že ho má taky pro ty zákazníky. A pak jako platí víc a víc a někomu se to i líbí, že platí víc a víc. Ale s biznesem to nemá nic společného. Když firma pochopí, že třeba Facebook má pro lidi, aby je tam mohli mít lidi rádi, tak je to možná krok správným směrem. A většina firem má komunity typu lokální politici, lokální komunita, celý CSR programy a tak dále. To nemá nic společného s biznesem. To znamená, který komunity vás odklupujou a jakou konverzi od nich potřebujete. Čím líp to budete znát, čím líp to budete chápat, tím líp váš brand bude akceschopný a mimochodem v tom behave si budete třeba i líp volit to oblečení a ty kostýmy. Protože víte komu a pro co. Tak. Teď budeme malovat. Tak, tady poprosím slečnu, aby šla za náma tady. Takže prosím, tady se posuneme. A pojďte nám prosím vás tady namalovat loga těchto tří firem. Děkuji. No takhle prstíkem klidně, no to není problém.
Nesmějeme se, i když to je dovolený. To vypadá slibně. Tak třeba taky nevíte, jo? To se může říct. A nebo to můžete tipnout, to by bylo úplně lepší. 4, 3. Děkuju, ano. Neustále dokola diskutovaná otázka, nebo vždycky všichni mí jaksi kolegové, brand poradci a konzultanti a brand přednášející začínají svoje přednášky o tom, že jako brand není logo. To jste určitě někde jako slyšeli. Jenomže ono to jako není tak jako úplně pravda, prostě logo je součástí toho brandu, samozřejmě to není všechno. Stejně tak je součástí brandu jeho název, jeho slogan. Jinými slovy, tady pod tím N-kem si já schovávám pracovně všechny ty vnější vizuální projevy. Zvlášť třeba slogan je něco, co některým z vás je velmi biznisově blízký. A možná svým klientům velmi přesvědčivě vyprávíte, že bez pořádného sloganu jim ten brand nepojede. To bychom si třeba jako úplně nerozuměli. Spousta firm slogan vůbec nepotřebuje k ničemu. Spousta firm nepotřebuje logo, některé firmy potřebují logo. Někdo to odbíde jenom svým jménem v názvu, někdo potřebuje crazy jméno. Ale tak či tak, je to všechno nějaká jako velká alchymie toho všeho, jak to namícháte dohromady. Alibabu plus minus asi všichni známe, ale nikdo jsme neviděli nikdy v životě jejich logo. Ale že to je nějaký Číňan, který chce konkurovat Amazonu, víte. Já myslím, že pro ně je to dostačující už, to je super brand. Pardon? AliExpress? Jo? Jsem vás takhle zmátl? Ty krása. Já si myslím, že to je Alibaba teda, no dobře. Podívám se na to a pak jestli jo, tak jsem teda úplný idiot a pošlu vám flašku ještě. No, to si pamatujte a klidně si napište tu flašku. To není problém. Každopádně, Pepsi rebrandovalo logo, byla to velká věc. Teď on hned šel zajímavý výzkum, když studenti v Kalifornii měli za úkol namalovat Apple logo a namalovalo tam jako jenom zlomek ho namalovalo správně. Zvláštní je, že když děláte v agentuře a přijde klient, že chce buď nový logo nebo redesign manuálu svého designového, tak se jako neskutečně moc energie propálí do toho, jak to vypadá, ta značka. Firemní barvy a čeho všeho. Když pak dělám na svých kurzech cvičení, jaký logo má Volvo, tak to lidi neví a tak dále a tak dále. Ale pamatuju si, že Volvo je bezpečný. Ale to je brand Volvo. Volvo není postavený na svém logu, jestli tam má jako nějaký šíf nebo nemá. České firmy jsou posedlí tím, jak vypadají. Místo toho, aby byli posedlí tím, jaký očekávání dělají u svých spotřebitelů a u svých komunit. Spousta firm posedlá svým sloganem. Musím to říct, moje oblíbená hláška. Je to teda už jako 15 let zpátky, když jsem v jedné agentuře dělal a přišla za náma firma, která se jmenovala Roučka Slévárna, kousek od Brna. Sami si udělali logo, což byl trojúhelník. A chtěli po nás nějaký firmní tiskoviny. A my jsme si mysleli, že v tom zadání je nějaká chyba, protože na všech tiskovinách chtěli svůj slogan. Pozor, poslouchejte. Není slévárna jako slévárna, ale Roučka Slévárna, to je slévárna. Na druhou stranu, férově potřebujeme říct, že ten slogan si pamatuju 15 let. Ale vys můj předešlej blog, těžko říct, jestli já jsem v jejich audience ten správný konverzní bod. No, asi ne. Takže se sloganem podobně opatrně jako s logem. Kdo z vás tady píše nějaký slogany? Zvedněte ruce. Firemní slogan, 1, 2, 3, 10 lidí. Dostáváte je zadaný, nebo je součástí vašeho biznisu zlomit toho klienta, že potřebuje slogan. Nemusíte na mě nějak křičet, ale přemýšlíte nad tím. Spousta klientů fakt slogan nepotřebuje. Když děláme test, dneska jsem to taky zvažoval, abyste třeba do 10 vteřin napsali tolik sloganů, kolik si vzpomenete, tak vám jako velmi rychle dojde dech, třeba u 3. u 4. Rychle v té hlavě ty slogany prostě nemáme. Přitom kolem vás každý jeden den jsou stovky, možná tisíce někde sloganů, ale nedáte je prostě.
A pravděpodobně tam ten slogan budete mít od nějakých velkých krpových firm z televize, který jako cpou ty reklamy do vás každý den a prostě mají velkou šanci se vám tam dostat do té hlavy. Ale jinak slogany neznáte. Tak proč firmy do toho dávají 100 tisíce? Já tomu nerozumím. Tak, onem pryč o to Alibaby, který mě tady kazí renomé. Tak, jdeme dál. Co to tady máme? Deliver. Tak prosím vás, pane kolego, mikrofon máme někde tady, máte. Jste připraven? Výborně. Jsem připraven. Jste připraven. Prosím vás, řekněte tady kolegům mým, co umíte, v čem jste dobrý. Já dělám reklamu. Reklamu na internetu, dělám jí reklamu ve vyhledávání i všude možně jinde. A... Výborně. Přesně takovýho odborníka hledáme. Je to všechno, co takhle byste? Teď mě moc nepomáháte, tak, musím říct. V kostce. Tak mě zkuste říct, jako v čem je ta vaše jako mistrovství, v čem jste fakt dobrý. Co je jako ta vaše největší chlouba? No, schválně. Lidně si můžete vymýšlet, jo, pojďte si hrát. Moje největší chlouba je, že... Výborně. Ale jinak to zatím vypadalo, že jsem si vás jako předvybral a secvičil poměrně jako dobře. Hej, kolega úplně nevím, teda vy budete myslím ta chybějící kořálka, kterou nevím teda kdo stopil. A proč to ukazuju? Poslední písmenko je Deliver. Mimochodem, i jak to jedno po druhý jde, zkuste na tím v tomto kontextu přemýšlet. Na začátku zkuste si definovat svůj značkový záměr versus svý značkový chování. Na základě toho zkuste definovat, co je ta vaše žiletka. Jak to říct v té své půl minutě. Komu to vlastně chcete říkat a co tomu komu od něho vlastně chcete. Co to je? Jsou to peníze? Je to láska? Je to nenávist? Nebo co to vlastně je? Teprve potom tomu začnete přibalovat, jak to má vypadat. A jestli to má být otextovaný, jakým způsobem a tak dál. Ale až potom všem, co jsem si tím procesem prošel. A na konci toho všeho to jdeme doručit tomu někomu. Tohleto doručení, které jsme tady slyšeli, a řekněme, že jsme toho slyšeli víc o tom, jak je dobrý, je jedním z nejčastějších typů doručování, který kolem sebe vidíte. Firmy mluví o tom, co dělají. A jak jsou skvělí. A vlastně mluví o tom, že to funguje. To nestačí. To, že máte produkt, který jako plní něco, to, že jste dobrý v reklamě, dobrý rovná se, prostě to, co dělám, funguje, je bezpodmínečně nutná podmínka toho, abyste vůbec byli v biznisu. Kdybyste dělali něco, co nefunguje, tak táhněte jako někam jinam, běžte pryč z biznisu. Vy musíte doručovat něco, co kromě toho produktu, který prostě standardně nějak funguje dobře, tomu přidává něco, co vlastně dotváří to celý delivery. A v ideálním případě klíčové slovo v mém pojetí brandingu je očekávání. Když se vám totiž povede tohoto delivery dělat častějc, opakovaně, tak začnete u těch svých spotřebitelů vytvářet očekávání toho, aby to chtěli znovu. Ale oni nebudou chtít znovu ten produkt. Oni budou chtít znovu to očekávání. Ten magic kolem toho. A pro někoho ten magic je víc racionální, pro někoho víc racionální. To, že tady je k tomu spousta emocí nabalených, je jedna věc. Ale stejný expectation dělá Tesco. A u Teska těžko budu čekat jako nějaký emoční zabarvení. I když těma kuřízkama se třeba snažili o to. No, kuřízky jsou boží a miluju kuřízky. Od té doby jsem je neměl, mimochodem. To znamená, co je to vaše, co je ten váš otazník, který nad rámec toho, že děláte svoji práci dobře a spolehlivě, jste připraveni těm klientům doručovat. Opakovaně znovu a znovu. Mimochodem ten otazník právě bývá tou klíčovou složkou toho razor, té žiletky. Málo kdo z vás má tak skvělý produkt, aby v podstatě stačilo ten produkt ukázat a to expectation vzniklo. Ta doba už je pravděpodobně pryč. To si jenom jako idealizuje možná první republiku. Jako ten Švec, který dělal tu svoji práci, tak ho měli lidi rádi. To moc dneska nejde, v době, kdy 15 letí jsou milionáři.
ten produkt musí být vždycky něčím ještě víc nastavený tím otazníkem. Když to vy nevíte, horko těžko ten otazník transformujete do svý audience. To se samo nikdy nestane, na to musíte pracovat. Takže očekávání. No a pro ty bystřejší, ještě nakonec, tam taky malý C-čko, páč se na copycampu, tak aby to jako nevypadalo, že to je univerzální, tak, ale je nás tady jenom pět, to znamená C-čko si beru já. Když jsem se zamýšlel nad tím, co brand a copywriting ve mně vybuzuje, tak zkuste se inspirovat, možná to vidíte podobně. Na copy businessu mě nejvíc štve to, že já nejsem schopen pochopit a tomu fakt jako rozumím, co to ten copywriting je. Kdo jste vy copywriteri? Co to vlastně děláte? Tolik jsem vás potkal už. Jeden copywriter je ten, kdo vypisuje na e-shopu políčka ke zbožím. Je to copywriter. Jiný copywriter píše texty webů. Jiný copywriter dělá reklamní slogany. Jiný reklamní nevím co. Někdo textuje televizní spoty. A všichni jste copywriteri. Super. Co potom my klienti si máme s tím počít? Jak vás identifikovat? Jak pochopit tu vaši službu? Já třeba, páč preferuju alkohol před YouTubem, tak pro mě copywriter je tady ten chlapík. Chcete se s ním někdo měřit v mým světě? To jsou copywriteri pro mě. Takže když se potom potkám s někým, kdo mi říká, že je copywriter, a já pak zjistím, že na mohl.cz píše jakoby k ledničce jako správný texty, který vyhovují celou parametrům, tak jako OK, v jeho světě je to copy, ale ne v mém světě. Jenomže ta disciplína je tak strašně mladá, že ještě neměla čas uzrát do nějakého úzusu o tom, co to vlastně je nebo není. Grafik je plus minus grafik a tak dále, a tak dále. Kdo je copywriter? Já nevím. A copywriteri, se kterými já spolupracuju, si myslím, že to mají docela už jako zmáklý a umí vlastně o sobě říct, co dělají, v čem jsou dobrý a co to jejich copy vlastně znamená pro klienta. Co vy? Umíte to? Doufám, že jo. Já jsem to ani sám nepřetáhl pořádně. No to je všecko. Tak, čau. Chtěl jsem se zeptat, jestli byste mohl uvíct, jak jste tam mluvil o tom otazníku, o tom něče navíc, tak u reálných značek příklady toho otazníku. Kde se to podařilo? Jasně. Zkusme najít jednu jedinou firmu, kterou vy znáte a nemáte ten otazník. Kofola? Pojďte mě pomoct. Budeme pracovat. Teďka to jenom vás beru za slovo. Co je produkt Kofoly? Pardon? Rozhodně ne, to je ten otazník. Je to prostě nějaká brča, sirup smíchaný s vodou napuštěný CO2. To je reálný produkt Kofoly. Opravdu si kupujete bublinkovou vodu obarvenou karamelem a bylinným sirupem? Vy si kupujete ten mix, který vznikl bezpodmínečně tímhletím něčím a tím nějakým otazníkem. Dřív to byla láska, teď je to dementní pes. Budiš. Co bude příště? Netrpělivě čekáme. Kofolu jsem vždycky uváděl jako svůj oblíbený brand, na kterým je možný se učit, jak na to. Budu muset trošku teďka revidovat svoje doporučení, protože se v tom trošku teďka ztrácím, ale určitě v kontextu pár let pochopím, co mají za lubem. Takže tohle je ten příklad, kdy produkt je voda sycená, ochucená, ale vy si kupujete jakousi lásku nebo Zverimex, prostě něco, ale rozhodně ne tu vodu. Takhle bychom u každého jednoho brandu našli to něco. Většina lidí na vašem místě, to znamená freelancerů a tak dále, nenutně z této branže, je bohužel ponořená do jakési bubliny, že vlastně to, co děláme, je tak dobrý, že stačí chodit po světě a ukazovat to. Tohle to si nedovolí nikdo na světě z těch velkých značek. Tohle to není telefon, tohle to je součást ekosystému. Fakt jste tak dobrý copywriteri, že stačí jenom ukázat váš text? Já si myslím, že bychom tady našli nikoho. A to ne proto, že to děláte blbě, ale prostě tak to nefunguje. Ten otazník je bezpodmínečná věc k tomu, abyste definovali svoje delivery. Stačí takto? Děkuji. Máme ještě další?
Vzadu to bude asi potřeba vyřvat. S vaším brandem? Co byste rád? Jo, takhle. Vy mě zkoušíte, jo. Teďka získávám čas na rozmyšlenou. Vidíte tu manipulaci? Já s vaším brandem neudělám vůbec nic, dokud vy nebudete schopen mi říct, co se s tím brandem potřebujete. Teprve potom se budeme bavit o tom, jestli já vám jsem schopen pomoct nebo ne. Takhle mi to funguje s úplně každým brandem a všichni jsou spokojení. Děkuju. Je to hra. Ale je to záludná otázka, která by v podstatě semka ani neměla patřit, vám řeknu. Děkuju. Máme ještě otázku další? Nebo pustíme posledního řečníka? Ať můžete jít na pěkný, sváteční, státní, prodloužený víkend. Já jsem pro, vykašleme se na to, pustíme sem toho posledního kolegu. Děkuju vám, mějte se krásně.